Máme zde farmářské trhy. Je to akce, kterou městská část podporuje, běží už 12. rokem. Bylo to více než 100 trhů, kde si můžete koupit farmářské produkty a postupně se sem přidali i kulturní akce. Jsou to spolky, které to organizuje, za to jsme rádi a radnice je podporuje skrze dotace. Je to skvělé, že se trhy rozvíjí a že se jich můžete zúčastnit. Proto budu rád, když přijdete, nakoupíte produkty od místních prodejců a užijete si skvělou atmosféru.